change, no? How do these things change?
tělo. Ne, no. Na modrý oči. Pojďte se podívat, jak se tam točí. Tancuje tam klopec na modrý oči. Pojďte se podívat, jak se tam točí. Tam je to srovo.
Do jedný z chalup se tam nastěhovala skupina nudistů. Ubytovali se v chalupě na dvoře a hospodařili tam, jak je pán stvořil. Kdybych to čtyřikrát neviděl, tak bych vám nevěřil. Tenkrát, to jsem ještě nevěděl, ale dneska už to vím, přijeli proto, aby pozvedli úroveň našeho zdraví a našich občanů, když už Zelenka alias doktor Hor opět klamal. A povedlo se to. To má najednou bylo zdravotních vycházek. A byli i takoví, co nebyli vinní a šli na ten plíneček i dvakrát za den, aby nějaký ty kozy viděli. V posledních letech bylo zvykem, že soudce přednese taky něco ze svýho rodinného života. Tak já si taky zametu před svým prahem. Náš Filip byl tuhle s kamarádičkama ve městě. Všechno probíhalo jako vždycky. Pivo, diskotéka a potom nad ránem šli hledat nějaký ty nevěsty. Hledali poctivě každý baru, pokrok, který ho šel. K ránu, když už na to špatně viděl, tak se rozhodl, že pojede domů. V tu chvíli se ukázalo, že kamarádičkové, co s ním hledání pomáhali, ho nechali ve městě samotného, a to se rozumí, že bez peněz. Milej Filip dostal nápad, tak vyrazil ke Kauflandu, že si tam někoho postřekovat schopne. Nemusel dlouho čekat. Přijel Vietnamec pramenu pro rohlíky. Filip se mu posadil do auta a povídá: "Dost si a usnou." Vietnamec byl pravda drobě zaskočený a jdou si ho dovést. Jenže tam nastal druhý problém. Filip nešel probudit. Vietnamec zachoval klid, zavolá na bábu Marcelu a říkal: Filip tam. Marcela mu nerozuměla ani slovo, tak šla probudit dětka, aby chtěl pomoct. Než se Filip nadál, uspal doma v kanapatu. Maso puste. Dneska už je pozděli doma. Doma vrátí naše chase utracení peníze a panenskou poctivost. Dátej. Proto nic, vola nic, pusťte na brnč. Jak nadějnej bude tvůj příchod, tak beznadějnej je tvůj odchod. Vážený masopustí zkromáždění. Po zvážení všech okolností a práv jsem došel k závěru. Přitomej masopust, narozený, neví se kde a kdy, bytem, tu a tam, národnost a příslušnost neznámá, se dopouštěl chyb a zvrhlých činů záměrně, aby zkazil, co se zkazit dá. Masopuste. Podle všech našich paragrafů nařízení tě odsuzujeme k trestu smrti pověšení. Já to smích, čin a cinkrok stanic, nech jsou tvou písní pořeký. Jak rozpustile si žil, tak v krutě umírej.